že nepřijdu. No, nechala jsem se trochu přemlouvat, ale jsem ráda, že jsem tady. Já vůbec nevím, protože to je tak nevyzpytatelný, ale myslím si, že bychom se mohli třeba bavit o mojí práci, doufám. Ale nevím. Já bych se ho asi ptala na hry na PlayStation, protože vím, že je vášnivý hráč. A já taky, tak bych se s ním asi pokecala o hrách. Mám trému a nechci se pomačkat dřív, než začneme točit, takže jsem teď taková jako v krabici. A doufám, že se z té krabice dostanu za chvilku. Já vám děkuju. Děkuju. Děkuju.